Počkej, Killboss, tohle je ono. Oni se ponedělá, se zdravím a dneska si tady zapijem bossa. Předvedeme si normální pracovní den. Dobrý den! Dobrý den! My jste měl odezvat nějaký papíry, nemyslíte? Takže asi to nedopadne dobře, pokud nebudete odezávat do práci. Aj pupík! A to znamená, že on dám padáka. Cože, padák? Cenzura! Táhni toho, chytni se ho. Jo, chytni se. Já jsem to dal, já jsem přežil. A už se chytni se. Já jsem přežil. Victory. A boss nezemřel. Máte padáka, cože? A jo, zabiješ to, tak se ho chytni, chytni Jo, se ho. já jsem se chytl stolu, sakra. Cenzura! Ježiš, nech tu cenzuru. Nech toho komunisto. Cenzura skončí, až se vyloupne okno. Už to je. Pojď, já tě miluju. Co mi čicháš? Budeme se furt držet za ružičky, já tě Dějouši. miluju. Hip-hop, dějte. Moment. Hip-hop, Nejde to, aha. Dáme si další. Na skle. Čau. Takže další Killboss. Kill possible. Ty daj zvojený, jak to dělám padáka? Wow, tak tohle je mnohem lepší Killboss. Chytni se toho stolu, Tondo. Já jsem jenom hrál, který se jmenoval Kill Possible. A co jsi tam musela dělat? Moje nožky. Já k tomu něco podobného jako to tvoje, Chytni ale radši si se něco čekaj nohou. Já zkus to. Já musím furt jít stolem dolů, ne stolem napřed. Vozíku. Jo, vozík mě zachránil. Pustil jsem se. A teďka zemře pan boss. Jo, pan boss zemřel. A já jsem taky zemřel. Jo, to je hustá smrt. Hustá smrt. Chytni se toho bose. To je hustá Budu tě začít držet, kamaráde. Ne, já jsem tě pustil. Ne, kamaráde. No teďka chytnu, ale teďka ho musím chytnout. Takže máte padáka. Cože? Chtěl jsem to? Ty vole, on nemá nohy. Já tě zabiju. Ale nemá nic ten boss. Ty zbudku, Mrzknu s tebou, boss. já tě praštím. Ne, já nemám ruce. Dívej, jak obratil ten stůl. Počkej, já s ním půjdu s jeho... Víš, kolik stál ten stůl? Hodně, že? Hodně. Teďka za něho zaplatit. Pustil jsem se, už jsem tě neudržel. Kam padáme? Můj přítel, já jsem tě nikdy neměl tohle dělat. Já vím, že jsme milenci, ale... Mám ženu. A děti. Cože? Ty nemuchle. Takže se jdeme. A tohle video končíme, já se s váma loučím a doufám, že mi dáte like nebo odběr. Čau!